člověk, kterého jsem si velmi vážil. A člověk, který v mém životě a v mém srdci má velký, hlubokou stopu. Kvůli pracovním nasazení, kvůli profesionalitě, kvůli člověkovi, kterého jsem znal. Ano, média často ho snímali s tím, že někde usínal na jednáních. Ale nikdo nezažil to, jak on byl stále ve střehu a vnímal veškeré dění. Nikdo nezažil tak krásné chvíle, které jsem mohl doprovázet na lovu, v Murau, v místech, kde jsem sám sloužil na jeho panství. A díky němu v podstatě vlastně mám i možná lesnické vzdělání v odbornosti takové, jaké mám. Byl to člověk, který byl nesmírně vážený na celém světě. Člověk, který uměl vždycky své slovo položit tak, že bylo velmi citové, hluboké, ale přitom měl obrovský význam. Člověk, který samozřejmě byl tím knížetem, který žil stále i v tuto dobu, a člověk, který zůstane jim dál v našich srdcích.